Dobrý večer. Dobrý večer, opět se vidíme tady na přímý přenosu TV EZO. Jsem ráda opět, že se vidíme, přátelé. Vidíte na svých obrazovkách 906 70 22 22. Přátelé, dneska chci, abyste vy osobně mi dávali tady vaše otázky, co vás trápí a co vás tíží v srdíčku, protože neustále mají lidi hodně velký problémy, starosti a ten život okolo toho všechno se dělá jenom lidech, protože tady bych řekla, že více mají či trápení, nemají zdraví a ty věci okolo toho všechno se dívají úplně jinak. V dnešní době nejenom peníze scházejí, ale především i zdraví. To zdraví, přátelé, může být jenom vzácný. Jak se říká, dneska za peníze zdraví si nekoupíme. Ale dneska chci, aby někdo, nějaký host, první telefon, aby řekl, ano, zavolám tady na tady to sluchátko kouzelný a zavolá 906 70 22 22. Tak přátelé, nenechte mě čekat, jsem tady pro vás, jelikož chci vám dát moje věštětky, karty a to, abyste viděli, co vás čeká do budoucna. Tak prosím, ráda bych chtěla říct především, aby ty, kteří mají celou dobu většinou trápení a takové věci, které ho neustále tíží k srdíčku, a chci říct jenom ty věci, aby nepřemýšlel nad takovýma špatnýma, co lidé, ty druhý, nebo jestli to chce udělat nebo ne. Já si myslím, že každý může jenom zvednout sluchátko, nemusí si dlouho mluvit, ale chce, aby ty věci věděl, co ho čeká. Nemusí více ani komentovat, stačí jenom řekne, jaký má problémy, přátelé. Já si myslím, že každý z nás, i ten druhý, nebo soused, nebo přítelkyně, nebo přátelé okolo sebe, který máte a cítíte s tím druhým, tak si myslím, že každý můžete se zeptat na toho vašeho přítele nebo na vaši známou. A to je, bych řekla, opravdu to přátelství, přátelé. A nenechte mě čekat. Vidíte opravdu, že linka je volná. Tady bych řekla, že vás můžou přepojit za 3 minuty a půl a dříve. A můžete i dříve. Zvedněte prosím to kouzelné sluchátko a myslím, že tady můžete během rychle přepojení. Tak přátelé, do minuty můžete tady klidně s náma i se mnou, můžete tady být, prosím. Tak neváhejte a vytočte 906 70 22 22. Tak nenechte mě čekat, prosím. A můžeme začínat. Jsem tady kvůli tomu, abych dala každému ty věci, aby nebyl tak velice špatný ve svém těle, aby získal tu sílu, protože ta síla, aby řekl, že to zvládnu, nemůže mít ty věci takové okolo sebe špatný, aby opět zase plakal, aby byl smutný, ale já si myslím, že každý má nárok se zeptat dokoliv. Tak doufám tady, přátelé, že to může být váš soused nebo sousedka, kdokoliv. Si myslím, že z vás můžete udělat vy první krok k vám. Tak přátelé, nenechte mě čekat, protože určitý věci máte každý na srdíčku, co vás trápí a co vás bolí. Tady bych řekla, že každý láska nebo takové věci, peníze, zdraví, pokud nemáte lásku, tak bych řekla, že něco máte v sobě, nějaké věci, které chcete, aby vás někdo rozuměl. Ale pokud vidíte, že nikoho nemáte,
tak se cítíte opuštěná, k tomu ještě nemocná. To samé může to být muž, žena, mladý muž nebo i mladá žena, který ty věci nemají štěstí. Co je láska dneska? Jenom štěstí, to je důležité. Ale tady bych řekla, že nechci jenom, abych komentovala, co se týká, ale chci, přátelé, aby vy jste zvedli svůj telefon a tady, abyste mi zavolali, protože chci, aby jsme se vy společně na to podívali u vás doma na obrazovkách. Protože pokud budu jenom tady neustále mluvit, tak tady bych řekla, že můžu jenom takhle sedět s váma a komentovat. Tady nejde o to, abych jenom takhle mluvila, ale chci, abyste vy poznali především, co vás tíží, jaký mysl máte, jaký věci chcete udělat pro svoji rodinu nebo přátele. Tady bych řekla, že vy můžete dát z toho jenom to, co potřebujete. Nepotřebuju, aby se mnou mluvili nějak dlouho, ale každý, aby se tady dovolal. Tak přátelé, nenechte se nějak odstranit nebo ty věci takový, co chcete, tak si myslím, že věci dneska můžeme se na to úplně jinak podívat. Tak prosím, zeptejte se, jak vám můžu pomoct, co se týká na lásku, na vztahy, na vašeho přítele, na práci, jestli to zvládnete ty firmě, budete mít novou práci, jestli dále můžete s tím přítelem zůstat, nebo vás chtějí víc stěhovat, nemáte jinak věci tak, co byste chtěl udělat, zavte ty hypotéku, opustila vás. Já si myslím, že takové věci na denním pořádku dneska každý má takové problémy. Nejenom každý, ale spoustu lidí a chodíte okolo nich, každý má nějaké věci. A si myslím, že v životě každý něco poznal špatného, nebo ty věci, které zkrátka neustále utíkají. A ty věci, jestli má zůstat nebo před osudem, nikdo neuteče. Ale vy, přátelé, můžete zavolat na tady tu linku 906 70 22 22. Tak prosím, nenechte mě čekat. Budu ráda, kdo zavolá někdo z vás, aby se více, někdo byl šťastný tady, ale aby někdo z toho více nebyl tak šťastný, protože chci, aby každý byl šťastný, nejenom aby plakal a byl smutný, protože dneska každý jenom má hodně spoustu nepříjemností. Dneska jenom je zlo a to zlo hodně spoustu je u lidí. Já si myslím, že každý může si zasloužit lásku, ale tu lásku musí okolo sebe dělat ty lidi a ne druhýmu jenom ubližovat, přátelé. Tak si myslím, že tady nejsem jenom od toho, ale abych tady vám říkala ty věci, tak si myslím, že volejte na tady tu linku. Vidíte, linka je neustále volná, tak prosím zavolejte. Tak halo, halo. Tak já, přátelé, čekám. Myslím si, že vy doma to nevyřešíte. Doma to nevyřešíte, protože takhle jenom ukazujete sami sobě, jaký jste. Sami sobě ukazujete, jaký máte určitý věci.
Já si myslím tady, že zeptejte se, já vás nesoudím, ale tady bych řekla, že chci vám dát pomocnou ruku, ale vy můžete mi akorát zavolat. Ale chci, aby nejenom jeden telefon, ale tady spoustu chci dát ten dar a ukázat, co mě ukazují karty pro vás. A pokud ty věci jdou k vám dobrým a pokud vy nezavoláte, tak bych řekla, že u vás to máte hodně špatný. Tak si přátelé teďka, aby každý z vás, nemusíte volat dlouho, stačí to, ty problémy, jaký máte. A to mi bude stačit, přátelé. Pokud to uděláte, tak vám dávám tady, že určitý věci vám ten život se změní. Ale přátelé, to je všechno na vás. Já vás nechci soudit, protože ty určitý věci máte okolo sebe. Všechno, jak chcete získat tu sílu, tu zdraví, tak chci, abyste teďka zavolali na tady tu linku, vidíte, neustále je volná. A nemyslete si, že věci vás nějak uhranu nebo nějak vás prokleju. Nebojte se. Nemusíte se bát, já vás nesoudím, ale chci, aby každému jsem dala nějak kousek štěstí, radosti do toho života. Pokud nemá ten člověk ani štěstí, ani lásku a nemá ani z toho ze života nic, a ať se snaží, jak se snaží, tak si myslím, že nikdy nebude mít štěstí, protože tam nikdy nebude mít nic, protože bude mít akurát prázdno, přátelé. Přátelé, tak nenechte mě čekat a řekla bych, že u vás, pokud chcete, teďka koukáte na obrazovkách, tak si myslím, že vy můžete mě zavolat. Tak přátelé, nenechte mě dlouho čekat. Si myslím, že u vás chcete nebo nechcete a pokud se rozhodnou, jste se dobře, jestli je to žena nebo muž, budu ráda. Ale tady bych řekla, že u vás chcete, tak zavolejte a neváhejte. Vytočte to číslo 906 70 22 22. Přátelé. Tak já myslím, že tady o to taky jsem, abych vám řekla více. Takové věci, které bych řekla, že někdo chce pomoct, ale má strach. Ale tady bych řekla, že ten strach, pokud máte po celou dobu sobě a nevíte jak, tak bych řekla, že musíte i vy se snažit, přátelé. A nejenom, abych tady já furt mluvila dokola, já myslím, že mě posloucháte, mnoho lidí kouká na obrazovkách a tady bych řekla, že vy můžete na tady tu linku, ještě jednou opakuju, důrazňuju, že linka je volná, nemusíte čekat, je to rychlé přepojení. A tady bych řekla, že vy nemusíte se bát, já vás nesoudím, o to bych řekla nejsem a nemusíte se taky bát, že vás nějak prokleju. Tak si myslím, že tady vy, pokud chcete, můžete se na mě hned na tu chvilku tady zavolat a nebudu chtít, abyste více mluvili se mnou dlouho. Já vidím hodně věcí a chci vám dát moje karty. Nejenom karty, ale chci, abyste byli šťastní, přátelé. Tak halo, halo?
Tak přátelé, já si myslím, že určitý věci, tady bych řekla, že vy doma u obrazovkách, pokud se na mě díváte a posloucháte mě, tak si myslím, že vy určitě máte nějaké věci, které chcete udělat, ale čekáte, až někdo druhý zavolá. Ale proč? Můžete to každý vyzkoušet si mě. Každý, kdokoliv, abyste věděli, jaký je, jestli to přijmete, a pokud to přijmete, tak budete i osvobozeni. Protože to trápení, máte s někým trápení, můžete mít kdokoliv nějaký problémy, můžete mít se šéfem, se šéfovou a takové věci, které vás ničí. I bych řekla, že jiné věci, že vás to úplně ničí. Můžete mít i deprese, psychika, žádná energie a ty věci, všechno se můžeme na to podívat, přátelé. A pokud vy budete neustále takhle jenom koukat a myslím si, že jenom bavit se, tak si myslím, že u vás to není něco v pořádku. Protože jsou takoví, kteří to nechávají až do konce. Do konce. A já si myslím, že takoví lidi, kteří z toho vystoupějí a přijdou a chtějí poradit, tak řeknu, že ta udělala hodně vysokou laťku, postavila. A právě bych řekla, že takoví, kteří neustále schovávají se a nevědějí kudy kam, tak bych řekla, že akorát oni mají ten strach více a více. A právě myslím, že takový už vůbec bych řekla, že ta potřebuje pomoc. Ta potřebuje, nebo on, kdokoliv, přátelé, protože dneska každý vidí to v dnešní době, co se to děje, že kolik lidí jenom mají špatný zdraví, nebo ty věci, které okolo toho jsou ublíženo, že i ta žena trpí nějakýma depresama, těžkostima, opustil jí přítel, okradl ji, nemůže z toho spát, nemůže ani mít takové věci, jak dříve, všechno odstranila, už není ta osoba, co byla dříve. Ta psychika, přátelé, všechno je o tady tom životě. Pokud mě někdo rozumí, tak bych řekla, že ví, o čem mluvím. A pokud mě takovej nikdo nerozumí, tak je u mě imbecil. Takovej, kdo k tomu nerozumí a směje se k tomu, tak se směje svojí hlouposti. Ale vím, co mluvím, ale pokud mě nikdo nerozumí a směje se s nějakým typům, tak to je u mě takovej, který sedí přímo někde na kanapé, roztáhnutý nohy a směje se svojí pitomosti. Ale takoví lidi, kteří trpějí deprese, psychikou, a tak bych řekla, že to není smíchu, protože takoví lidi okolo nás hodně chodí, ale může se stát ten, kdo se směje. Ten se směje naposled, i na něho může přijít řada. I na něho může přijít řada, protože jsou takový mnoho, kteří si z lidí utahujou a dělají jenom tak okolo ty věci špatný. Ale tady bych řekla, že v dnešní době každý může hluboko klesnout. Každý, přátelé. A může mít mnoho věcí krásný. Nejenom krásný, ale může úplně všechno o to přijít. Nebo může úplně přítelkyně může všechno zničit, nebo manžel může všechno zničit.
Kolik lidí o takových věcí přišli, kolik lidí se rozvádějí. Žena taky to neunese, má rodinu, teďka ty děti jsou tady, může všechno přijít, anebo ten manžel. Určitý věci dělá neustále nepříjemnosti, dělá neustále věci špatný ty ženě. Tak musí od něho odstoupit, ale má strach, jak to má udělat. Protože je závislá na toho manžela, ale on si je vědom, že ty věci jako všechno přijde. Ale tady bych řekla, že vy nemusíte se bát, já vás soudit nebudu. Ale tady bych řekla, že vy můžete udělat první krok do svého života, do vaší budoucnosti, přátelé, a nemusíte se bát. Já říkám, že kdo chce, jenom je tady během chvilky, nemusíte se bát, já vás nebudu soudit, ale chci vám dát to kouzlo štěstí do vašeho života. Ne abyste truchlili, ale abyste vy spolu nějakou cílem si řekli, že jste dorazili, a ne abyste neustále plakali. Pokud neustále někdo pláče, tak ten volá o pomoc. Volá o pomoc, protože tu pomoc potřebuje sám nad sebou, protože neustále volá o pomoc. Pláče víc a víc. Čím víc pláče, ale nikdo ho nerozumí, protože je vevnitř schovaná ta duše, a čím víc je schovaná, tak si myslím, že takoví lidi nechtějí být ukázány na veřejnosti, ale si myslím, že až doma přijde, tak o ním nikdo neví. Ale přátelé, to jsou takoví lidi, kteří neustále se schovávají. Můžou mít práci, může mít všechno, ale jsou takoví lidi, kteří se bojí zvlášť od lidí. A to je právě tady ta věc, ta strach, to přichází z lidí, protože takoví lidi ubližují jeden druhému. Ano, pokud někdo takové věci má, a vím, že spoustu lidí takový tyhle ty věci, problémy má, tak si myslím, že snad může zavolat na tady to číslo a to číslo vidí. Já si myslím, že určitě věci chápete. Tak přátelé, nenechte mě čekat, vidíte to na linku, a tady bych řekla 906 70 22 22. Chcem, abyste vy mi zavolali, protože určitý věci máte, každý. Vaše problémy, nejenom chci, abyste vy měli kousek štěstí, ale abyste byli více silnější, přátelé. Silnější, protože opravdu chci vám dát kousek štěstí, a to štěstí vy pro sebe si ho udělejte, a to udělejte ne teď, přátelé, protože opravdu vaše síla a vaše trápení může opravdu všechno víc ven. No, nebojte se, přátelé. Dneska večer i tady jsem. A nemusíte se bát, protože opravdu tady jsem pro vás. Já si myslím, že každý už mě zná. Hodně mám spoustu klientů, ale ty věci široko daleko mám hodně.
ale určitý věci nedělám nějak, nesoudím a řeknu ty věci přímo, co vidím. Ale vy, pokud slyšíte mě na obrazovkách, tak si myslím, že vy můžete to jenom zkusit. A tady jste během chvilky přepojený k nám. Tak se nebojte, přátelé, čekám na váš hovor. Já to chápu, proč nechcete. Vy jste ze toho všechno utány, unavený, po práci jste. Každej nechodí do práce, že jo? Každej nemusí chodit do práce, ale ty, kteří dělají, jsou utány, unavený. Tam ty, co nedělají, bych řekla, že více. V dnešní době akorát více mají víc volna tady. Ale tady bych řekla, že kdo má a vidí ty věci nadpřirozený, jaký ty věci dneska jsou a cítěj jakoukoliv otázkou, tak bych řekla, že může kdykoliv zavolat. Kdykoliv. Vidíte to na obrazovkách, linka je volná a si myslím, že tady se nemusíte bát, protože si myslím, že vás ani neprokleju a já vás soudit nebudu, ať jste, jaký jste, přátelé. Jestli je ta nebo on, úplně mi je jedno, ale každýho tady ráda uvítám, protože opravdu chci vám dát to štěstí ve vašich, tam, kde žijete, ve vašich domovách. A nejenom to, protože chci, aby vy jednou v životě měli jste to štěstí a říct si ano, udělala jsem tohle, tamto. A ne, abych jenom takhle plakala a opět zase zítra stanu a zase takhle půjde dokola. Protože to jsou opravdu ty emoce, přátelé, emoce. A emoce, to jsou strašný bolestivý, lítostivý. A kor takový lidi, kteří jsou opuštění, který děti zanechají rodiče nebo matka, vychovala dcery, syna, všechno jim odkázala a nakonec maminka už není dobrá, protože už nemá peníze. To víte, kolik takových lidí tady žijou a nakonec je šoupnou do... Vy to víte, kam je šoupnou. Tam už, kde jsou ty přestárlí. Ale maminka si myslela, že bude dcera se od nich chovat a starat se, jenže tady to je všechno pryč. Všechno maminka jim dala, ale tohle to všechno bolí pro tu mámu. Náhle je to úplně jiná změna. Všechno je to jinak. Jenže přátelé, nikdo si tohleto nechce slyšet pravdu. Je to tak. Třeba se tamhle pijete kávu nebo něco, pijete bílou dvojku, červený nebo bílý víno a říkáte si, ať se kecá, ale my máme svoje. No, pozdrav Pán Bůh. Když taková žena jenom bere peníze od maminky a potom dělá, že ona je dobrá žena, že jde tam podívat se. Takový ženy jenom čekají, až bude brát penízky. Takový jsou spousty. Ale já si myslím, že takoví lidi dojdou hodně špatně daleko. To, co dělá ona, taková dcera s maminkou, nebo ten syn, tak on taky takhle dopadne.
on taky takhle dopadne, protože vemte si to, přátelé, kolik takových lidí jsou. A že neustále v naší zemi tady to je, že vemou všechno a tamhle je strčej do nějakého sanatoriu nebo takové věci. A vemte si to, ale takhle, každý i vy můžete jednoho dne doplatit. Ale až tohleto přijde, tak tohleto všechno poznáte na vašem těle, přátelé. Tak já si myslím, že od toho takové věci v životě jsou spoustu. Že ta maminka nebo ten tatínek všechno odkázal. A kolik lidí takový příběhů mají. Kolik lidí, kteří takové věci poznali. A přijdou o všechno a nakonec syn řekne, ty už tady nemáš co dělat, ty jsi mi to dal, tak teďka musíš jít tamhle. Budou se o tebe starat někdo jiný. A tatínek neudělá nic, ale oni se smějou. Jenže takové věci, všechno přijde ten čas. Všechno přijde, přátelé. Až jednoho dne on bude tolik, co jeho tatínek měl roku, taky on řekne jeho děti. Takhle to chodí, přátelé. A já si myslím, že určitý věci chcete mě vyzkoušet nebo zeptat se na něco, tak já si myslím, že můžete na cokoliv mě vyzkoušet. Tady mě máte a pokud věci chcete, tak zavolejte, linka je prosím neustále volná. Určitý věci se nemusíte bát, já vás nebudu soudit. Pokud se cítíte nějak zrazená nebo úplně na dně, tak si myslím, že to je právě teďka ta volba, abyste vy zavolali. Haló, slyšíme se? No já se omlouvám, tady byla teďka nějaká menší technika, něco se tam stalo, tak omlouváme se. A přátelé, teďka je to opět zapnutý, tak si myslím, že můžeme začínat. Přátelé, tak volejte, ať to jede ty telefony. Nečekejte, tady jsem pro vás. Tak halo, halo.
No, máte nějaký dotaz? Ptejte se na děti, na lásku, na vnoučata, přátelé. Tady neslyším nic. No, přátelé, zavolejte, ráda udělám karty pro vás. Zavolejte 906 70 22 22. Od toho jsem tady, abych vám dala moje věštecké karty. Nenechte mě, přátelé, čekat a volejte. Někdo se rozhodne, třeba se teďka rozhoduje. Tak se ptejte, přátelé, na vaše vnoučata, na děti zvlášť. Protože děti to je radost, přátelé. Děti to je radost. Akord babička. Babička, tak babičky, dědové, maminky se můžou zeptat tatínky. Na cokoliv, od toho jsem tady, prosím. Tak se ptejte a bych řekla, že nás budete přepojeni tady k nám během chvilky. Vidíte to na vašich obrazovkách 906 70 22 22, prosím. Tak se ptejte na děti, na vaše vnoučata. Se můžete zeptat na přítelkyni, na vztahy, na lásku, na zdraví, na cokoliv. Můžete se zeptat. Na cokoliv se můžete zeptat. Můžete se zeptat na štěstí, na budoucnost, na práci. Určitý věci taky máte, nějaký problémy práci. Čeká vás vyhazov, veme někoho mladšího. Vy už jste starší, co budete dělat? A jsou mnoho věcí takový, které lidi trápí. Co myslíte, mám si vzít hypotéku na takové věci, taky se můžeme prosím podívat. No, tak já si myslím, že každý osobně v životě takové věci zná a chce vědět. Tak přátelé, tady bych řekla, že chcete na tady tu linku volejte a tady bych řekla, že určitý věci znáte. Pokud tady mě máte, tak můžete si mě vyzkoušet, prosím. Tady mám karty věštecky, pokud byste chtěli, tak linka je volná, tak volejte. Máme tady volnou linku, prosím. No, tak aspoň jeden se najde, že jo? Který opravdu má nějaký problémy.
aspoň jeden. Protože pokud aspoň jeden, tak bych řekla, že udělá dobře. Ale určitý věci, pokud někdo chce zavolat na tady tu linku, tak prosím je neustále volná. Tak nebojte se a volejte. Tak přátelé, nenechte mě čekat, protože tady bych řekla, nejsem o to, abych jenom tady míchala karty a mluvila neustále tady do kamery. Já to chápu, nechcete volat, ale chci vám dát to štěstí tu, aby se vám ulevilo. Ne, aby neustále, abyste plakala, nebo on, nebo ta žena mladá. Určitý věci chcete něco změnit na sebe. Pokud ty věci chcete změnit, vidíte to na obrazovkách 906 70 22 22, tak si myslím, že teďka uděláte pro vás dobře a zvednete sluchátko a řeknete, já jdu do toho. Tak prosím, vytočte to číslo a nemusíte se bát. No já vím, přátelé, nemusíte se bát, ale tady jsem od toho, abych vám dala opravdu to štěstí. Ale chci, abyste zavolali na tady tu linku 906 70 22 22. Ale vy se nemusíte bát, protože tady bych řekla, že já vás opravdu nějak neušknu, ne, bych řekla, že takové věci nedělám, ani vás nerozsoudím, ale tady bych řekla, že chci každému dát to štěstí, ten dar, aby opravdu cítil se lepší a ne, aby neustále měl těžkosti. Protože pokud ty věci neustále řeší a ještě ke všemu s někým špatným, tak bych řekla, že takovej člověk opravdu potom neví, co má dělat, je v úzkých uličkách a takovej třeba žena nebo muž, který ten muž se jí nevšímá a neustále jí buzeruje, nevím co ještě, a nevšímá si ji a neustále dělá jí takové věci špatný, tak bych řekla, že určitý věci má strach. Já to chápu, protože on tam je, nemůže nic. Ale já si myslím, že konečně jeden z vás, když se dokážete opřít a postavit se tváří tvář, tak dosáhnete všechno. Ale taky si myslím, že určitý věci může, či muž, či žena, kdokoliv zavolat na tady tu linku. No přátelé, já si myslím, že mám ty zkušenosti dost. Tak právě chci vám dát i moje vědomosti a radost do srdíčka. Tak volejte na tu linku 906 70 22 22 a opravdu bych řekla, že ptejte se
Já vás moc prosím a nemusíte se bát, protože od toho jsem tady přišla, abych sem vám dala to štěstí k vám. No. Jsem tady pro vás, protože jsem tady kvůli tomu, aby jsem vám dala ty lásku, abyste cítili každej ve vašem domově, kde žijete. A tady je o to, tady ta linka 906 70 22 22. Dneska chci, abyste věděli, že jsem tady pro vás a nechci, aby neustále věci, že vy a ty věci nejde, ale já si myslím, že všechno jde, protože vy na tom chcete a chcete udělat ty věci tak dobrý, abyste měla pokoj v duši a v těle. Tak přátelé, nenechte mě tady čekat, volejte na tady tu linku 906 70 22 22. Tak přátelé, nenechte mě čekat. Určitě vám pomohu, můžete se zeptat na děti, na lásku, na vnoučata, na vašeho manžela, na cokoliv. Na cokoliv budete chtít, na cokoliv. Můžu se zeptat na vašeho syna, pokud jich bude chtít věci, tak abyste věděla váš syn nebo vaše snacha, váš syn, jestli to udělá. Má problémy vaše dcera, práci, na takové věci se můžete taky zeptat. Určitý věci máte, chcete koupit auto, barák. Určitý věci každý chce, nebo něco chce zkusit, myslí. Jestli chcete vzít si hypotéku na tady ten ještě rok, určitě se podíváme. Veme si dcera dobrýho manžela. Přátelé, to jsou věci a věci, které chcete se zeptat. Ale to je právě na vás. To je právě na vás, protože takové věci chci, aby vy jste mi volali a ne, abych já tady mluvila neustále. To je na vás, tohleto, přátelé, protože tohle ty věci, co já říkám, tady s těma věcma se denně potýkám a říkají mi to, jaký mají problémy, jaký mají neštěstí, jak ona ovdověla a nemůže si najít přítele, protože chce mít ještě někoho vedle sebe, protože se cítí prázdná, lože má prázdný a potřebuje ještě tu lásku, tu něhu. Takový přátelé, denně se s takovýma já takhle scházím a takový věci jsou. Tak já tady myslím, že ty lidi, kteří potřebují lásku, štěstí, porozumění, a ať vytočí to číslo a tady ať se na to společně podíváme. Pokud to je takhle, tak bych řekla, že více jsou i mezi náma takoví lidi, kteří obdověli, jim je smutno a potřebujou někoho vedle sebe, aby mohli si spolu užívat další krásných let. Ale tady bych řekla, že to je všechno, život přináší takové věci. Právě bych řekla, že takové věci spoustu lidí mají, kteří chtějí. Ale tady bych řekla, že teďka jsou tady pro vás tady ty karty a chci, abyste zavolali na tady tu linku 906 70 22 22.
Nemusíte se bát, přátelé, protože tady bych řekla, že více chcete, aby ty věci měli jste pro sebe pokoj v duši i v těle. Já si myslím, že takové věci nedělám nějak špatně, ani strach nedávám. A ty si myslím, že takové věci spíš ublíží ten špatný člověk, který bere tu sílu, tu energii. Ale si myslím, že takové věci se nemusíte ode mě bát. Ale kdo může vám ublížit, tak si myslím, že ten, kdo s váma neustále ve vaším životě je a kdo vám ubližuje, tak s tímhletím věcma to je opravdu těžký život. Tak bych řekla, přátelé, nečekejte a volejte. No, tady bych řekla, že asi se bojíte, kladete si otázky, ale já si myslím, že špatně formou si dáváte příklad. Špatně formou, ale tady bych řekla, že kladete si takové otázky, ale tady bych řekla, já vám můžu akorát říct to, co uvidím v kartách, ale ne, abyste se báli. Protože bát se můžete akorát od toho, kdo s váma sdílí ten život. Pokud on nebo ta měli jste s někým takové věci a žijete, tak bych řekla, že určité věci tam máte, ale ode mě bych řekla, že takové věci nemusíte se bát. No, přátelé, nenechte mě čekat, já si myslím, že už toho bylo dost a tady bych řekla, že odteď chci, aby někdo z vás zavolal. Moc vás žádám. Tak přátelé, linka je neustále volná a chci, abyste vy opravdu, kdo potřebuje ty věci odstranit, nebo ať věci takové, který má někým problémy, ať je ten, nebo ten věci, který opravdu tam máte, zavolejte. A pokud po ukončení tady jsem tady a můžete se mnou být i ve spojení, přátelé. Po ukončení. Protože opravdu chci, aby i po ukončení, abyste se mnou byli v přímým přenosu, můžeme i být, ale po ukončení můžete se se mnou spojit. Přátelé, tak já si myslím, že takovou nabídku vám dávám a určitý věci včera po ukončení jsem dost hovorů. Tak si myslím, že určitě ty, který jsem jim dávala moje rady, byli spokojeni. Tak si myslím, že opět říkám, že po ukončení můžeme být opět ve spojení. Tak přátelé, já si myslím, že každý, tady bych řekla, vy se nemusíte bát, protože ty věci, které dělám to už mnoho let. A věcma, který jsem prošla, tak bych řekla, že určitý věci nechci, aby ty lidi takový, kteří tam teďka sedějí, nebo usínají u toho, nebo je uspím, nebo nevím. Ale řekla bych, že ty, kteří opravdu vidějí a potřebují nějakou sílu, nebo aby se rozhodnul pro tady ten dnešní den, tak si myslím, že udělá dobře.
protože neustále je linka volná 906 70 22 22. Tak halo? No přátelé, nepřemýšlejte, protože tady bych řekla, že akorát já vidím, že hodně přemýšlíte doma. Hodně přemýšlíte, ale bát se taky už nemusíte. Tady bych řekla, že vy akorát posloucháte mě, když já budu něco hovořit. Ale bych řekla, že každý jenom má plný názorů tam doma u vás. Plno názorů, to úplně slyším. Ale ať zavolá na tady tu linku, pokud má nějaký názory, i úplně jinak. I když má nějaký názory blbý nebo špatný, ať mi zavolá na tady tu linku. Já mu řeknu svůj názor. Tak ať to udělá. Ať zavolá. Takovej, kdo opravdu, jestli říkám takový věc má špatný, anebo ať mi zavolá takový člověk, který nechce, nebo mám špatný názory, ať mi zavolá, já mu řeknu svůj názor. Ať řekne on svůj názor a já řeknu taky svůj názor. Tak si myslím, že vy doma u obrazovkář bych řekla, že určitý věci tam máte. Věci takové, které chcete jenom sedět a zapnout televizi máte, to je v pořádku. Ale co se týká, bych řekla, že vy chcete, i když nechcete a posloucháte, a kor posloucháte. Já bych řekla, že tady v tom státě hodně poslouchají lidi. Ale ty druhý, který vědějí o takovém životě, který ubližuje, nebo tamten je špatný, nebo takové věci, takový lidi akurát umějí mlčet a jenom druhýho špinět. O to se zajímají ty druhý. Ale takové věci, co se týká pomocnou ruku nebo takové věci, málo který lidi pomůže, ale takhle jako se zeptat určitý věci, jak bude mít tam ten nebo takové věci. Já když tak na to koukám, tak v dnešní době má to cenu dneska takové věci, jako říkám si, pomáhat. Má to dneska cenu, když dneska ty lidi jsou dneska na sebe jenom zlí. Dneska jsou většinou zlí ty lidi. A teďka si říkám, má to cenu. Dneska ten svět, sami násilí, sami zbraně. A přesto ten druhý bude vědět, jaké je a odejde. Ať si dělá, co chce, ať ho dokope nebo ať ho zabije. A ten druhý řekne, dobře mu tak, ještě mu nakopeme. Dobře mu tak, ale co ty druhý? Co ty druhý? Jak k tomu přijdou? Ta matka, ta druhá rodina. Co ty druhý? Tady to vůbec je takový svět. Každý se jenom uzavírá, čeká, co se stane, nebo tohle tamto a už konec.
přátelé. Já to chápu, každý se dneska stará sám za sebe, já to chápu. Každý se stará, jak umí. Každý se stará, jak umí. Jenže každý se neumí postarat. Každý se neumí postarat. Zrovna taková máma nebo taková dcera náhle přišli o všechno. Dcera si chytla partu, bere všechno do sebe, alkohol, drogy, váš vnuk nebo syn to samý. Dali jste ho do léčení, dali jste ho na léčení. A takový lidi, takovej dneska život je, přátelé. Jenže jsou takový lidi, kteří nechtějí o tom mluvit a jsou důležitý. Je to, hodně jsou takový a nechtějí být k tomu vedený a dělají ze sebe to, co není a přitom úplně by do ně řekl, že to je úplně synáček nebo vnučka na drogách. Že jo? A právě, vidíte to, všechno je ten život, protože nikdy jste nevěděli, že takovej život k vám přijde špatnej. Viděli jste, že bude váš dcera doktorka, váš syn, že bude lékař. A kam, jak to dopadlo? Dávali jste mu velkou naději. Vidíte to, všechno to má každá slabina a každý díl po dílu. Všechno to praskne a náhle ten život se vaší v rodině zroutí. A vidíte to, přátelé, nechci jenom tady básnit, ale chci, abyste vy vytočili tady to číslo, protože to je právě na vás. To je právě na vás. Přátelé, to je právě na vás, takové věci je spoustu. Tak přátelé, nenechte mě čekat. A můžete volat na tady tu linku. Tak slyšíme nějaký telefon? No přátelé, opět aby to nevypadlo zase jako včera. Protože opravdu včera ty telefony vypadávaly. Tak přátelé, volejte a během chvilky tady budete. Tak kdo nám zavolá? Tak slyšíme nějaké vyzvánění. Tak přátelé, čekám na vás. Přátelé, já čekám na vás, já vám odpovím v kartách, co přijde.
Tak nenechte mě, přátelé, čekat, protože opravdu vteřiny a minuty nám utíkají. Přátelé, vidíte to na obrazovkách, linka je neustále volná. Vidíte to, že určitý věci máte, neustále je volná linka. 906 70 22 22. Přátelé, se nemusíte bát. Tak volejte, přátelé, nenechte mě čekat, protože tady nejsem od toho, abych jenom seděla a abych já toho tady napověděla. Já si myslím, že více mě můžete vy vyzkoušet. Vyzkoušejte si mě i, protože si myslím, že každý chce něco více, jestli na zdraví, na lásku, na štěstí, na práci, na vnoučata. Na nemoc, jestli to vyjde, budu zdravej. Tak přátelé, tady jsem od toho, abych vám kladla já otázky. To, co chcete, tak se můžeme na to společně podívat. A já si myslím, že vy mě věci tam, které posloucháte a určitý věci si říkáte, můžete se zeptat na vašeho manžela, na přítele, na cokoliv, protože tady bych řekla, že určitý věci chcete. Jestli to je váš partner, přítelkyně a určitý věci chcete. Jestli to budete s ním nebo ne a jestli chcete s ním zůstat. Tak přátelé, já si myslím, že věci, které vidíte, určitě jsou tady. Tady jsem proto, abych vám dala moje zkušenosti. Nejenom to světlo, to štěstí, ale taky, abyste vy ucítili tu sílu, protože ty karty, když vám dám, tak i budu dělat ty věci, abyste vy měla štěstí v tom životě. Včera po vysílání tady neustále po ukončení jsem měla do tady přímý hovory. Ale tady bych řekla, že ty lidi, kteří se se mnou spojili a budou se mnou, až budou se mnou v kontaktu, tak určitý věci má. Ty věci, které potřebují ty lidi a chtějí poznat víc, tak bych řekla, že přišli osobně a zavolali. Ale budu ráda, až po ukončení tady toho budu ráda, aby ty věci opět jste mi zavolali po ukončení tady toho pořadu. Přátelé, tak můžete opravdu opět po ukončení, můžeme se spojit. Ale určitý věci po ukončení taky budu s váma i podéle s váma v kontaktu. Tak přátelé, volejte a můžeme se na ty věci, co chcete, co vás bolí, co vás trápí a jaký máte problémy, jaký věci se vám staly. Jestli vás někdo ohrožuje nebo vám věci neustále ubližujou nebo máte problémy s jakýmkoliv věcma, tak bych řekla, jsem tady od toho, abych vám nějak poradila nebo nějak, aby jsme se na to
po ukončení, aby jsme se na to mohli podívat. Všechno jde, přátelé. Tak nenechte mě, přátelé, čekat. Tady bych řekla, že více určitý věci chcete pro sebe něco udělat. Ale tady bych řekla, že vy, pokud chcete, tak zavolejte a uvidíte aspoň ty karty, že to je pro vás štěstí vašeho života, abyste nebyli smutní. Můžete se zeptat na cokoliv, přátelé. Co vás trápí, co vás bolí. Jestli vás bolej nohy, záda, hlava vás bolí. A takové věci, které opravdu tam máte hodně velký špatný. Tam bych řekla, že určitý věci chcete, ale máte hodně velký věci společného třeba s někým, který vás neustále drtí, nebo nějaké věci, které vás opravdu mrzí doma a chcete pomoct a tady to nejde, tak bych řekla, že po ukončení no prosím, teďka zase tady nějaká něco zase bylo v režii, tak já se omlouvám, protože tam něco opět vypadlo. Tak bych řekla, že opět jsme tady na tady tu linku a chci, abyste opravdu věci, tady chci vám dát moje věštecké karty pro vás. Nejenom chci, ale trošku štěstí vašeho domova. Protože opravdu cítím s takovýma, který mají hodně velice špatné věci okolo sebe. Nejenom špatné věci, ale i ten život. Za celý život, co všechno udělali a náhle o všechno přišli. Všechno je zničili, ten život, nebo někdo více onemocněli, nebo něco se stalo, nebo určitý věci. Bych řekla, že spoustu lidí znám, spoustu lidí, který s nima cítím. Spoustu s lidma cítím a opravdu hodně mě takové věci mrzí. Nejenom mě mrzí, ale bolí mě to, když s takovou lidma jako cítím a jak hodně pláčou a říkám si, Pane Bože, ať tolik nepláče, nebo úplně to ta ženská je špatná. Ale vždycky udělám ty věci tak, aby měla i ona radost a potom si řekne, Ježišmarja, vy jste mi udělala tak dobře a mám z takové věci radost, že se mi nějak pomohla. A proto bych řekla, že taková síla, láska, když uvidím, že ta osoba, nebudu jmenovat, ale ty věci, které vidím, a že opravdu vím, že z něčeho má radost a náhle celý život dělala a nemá nic a teďka se trápí a že dělá jeden druhý špatný věci, to se mi nelíbí. Ale tady bych řekla, že hodně, spoustu
dělám ty věci takové, které mě potřebujou, nebo když mám to radost, když určitý věci chtějí, aby byli šťastní. Ale já si myslím, že v dnešní době každý může udělat nějaké věci, ale jenom dobrý. Ale nemusí to být nějak, aby dělala karty nebo aby dělali ty věci, co já. Ale aby byli tím lidem i jiný věci, aby byli ochotní, aby byli lásku, aby milovali takové věci, které ty lidi chtějí a nejenom, aby ubližovali. Já si myslím, že takové věci by to mělo být běžný. Ale já si myslím, že takové věci dneska nikdo nechce poslouchat. Dneska chtějí jenom zbohatnout, rychle udělat peníze, nebo já nevím co, a takovýma věcma. Všechno to je zlo. Peníze, bych řekla, potřebujeme, aby jsme přežívali k životu. Ale peníze, přátelé, dejte ruku na srdce. Není všechno peníze, ale mít pevnou rodinu, to je vazba, láska, štěstí a především to zdraví. Ale pokud tam není štěstí, ani ten domov, který tam je určitý věci, tak bych řekla, že mají některý všechno, ale není tam vůbec to pouto. Mám takové věci, které bych řekla mnoho, ale vy mě třeba posloucháte a mámáte s rukou. Já si myslím, že je to nad takovýma věcma se nemává s rukou, protože můžou mít všechno, ale když není ta rodina v pořádku a že ty druhý jenom se ukazujou, tak to není dobře. To není dobře. Ale to štěstí, ta láska, ta pohoda, a to je u mě štěstí, aby ten jeden druhýho měli rádi. A nejenom o penězích, to peníze není dneska všechno. Ale tady bych řekla, že peníze kazí člověka. A především peníze to je zlo. Přátelé, vemte si to, že kolik lidí takový peníze dokázali zahubit, zavraždit a zničit za peníze. A to je právě tady to zlo. Zlo. Já si myslím, přátelé, nenechte mě čekat, zavolejte na tady tu linku. Minuty nám utíkají a si myslím, že teď můžete neustále volat na tady tu linku 906 70 22 22, přátelé. No, přátelé, může to být cokoliv, jaký dotaz. Nebojte se, tady bych řekla, že určitý věci můžeme se na to podívat a já si myslím, že vy na to máte, abyste zavolali. A můžete to určitý věci i lepší, se vám uleví, věřte mi. Ale vy na to máte, můžete do toho jenom zavolat a položíte a určitý věci jenom řeknete, co chcete. Ale tady bych řekla, že teďka všechno to máte ve vašich rukách vy. No, jaká je vaše budoucnost,
přátelé, co vás čeká. Takové věci bych řekla, že můžu se na tady vám ukázat v kartách. Se může. Všechno můžeme se podívat v kartách. Přátelé, jakou budete mít budoucnost, co vás čeká a nemine. Jestli máte nějaké zdravotní problémy. A takové věci, to bych řekla, že vy máte určitý hodně, kdokoliv má velký přání, ale jak říkám, po ukončení můžete se se mnou tady spojit a můžeme se na takové věci i skontaktovat osobně, přátelé. Tak prosím, bych řekla, na cokoliv, co byste chtěli na budoucnost, na peníze, zdraví, láska, cokoliv, přátelé. Tady se nemusíte bát, protože tady bych řekla, že určitý věci vám neprokleju, neudělám z vás, že abyste byla nějak prokletá, nebo vás nezakleju, ale tady bych řekla, že se vám můžu karty zamíchám a to, co řeknete, aby jsem se na to podívala. Přátelé, tak tady bych řekla, že se nemusíte bát. Tak prosím, přátelé. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak jak se jmenujete? Helena. Tak Heleno, jak vám pomohu? No já bych se chtěla zeptat něco na lásku, zdraví a peníze. Dobře. Tak Heleno, na lásku se chcete zeptat a na zdraví, ano? A na peníze. Dobře. Tak Heleno, já tady vidím, že vám jde do cesty nový partner. Tady vidím, že vám jde do cesty nový přítel. Vidím tady, že vy peníze se vám tady ukazujou. Nebude to sice moc, ale bude vám to tak akorát stačit. Co se týká, Heleno, těch peněz, neměla byste dávat 3 měsíce z těch peněz, rozumíme si? Nesmíte dát z těch peněz, protože pokud dáte, co budete mít ty peníze, tak budete mít hodně špatný. Hodně špatný byste to měla, protože byste měla úplně prázdno. Ale tady se mi ukazuje vaše zdraví. Heleno, protože tady vidím, vy se léčíte, ano, ale tady se mi ukazuje, Heleno, že vy, o něco se vám to zlepší, ale tady máte kněze. Ten kněz vám žehná, Helenko. Ano? Tak, To znamená co, že půjdu do kytek jako? No, to víte, že ne, no. Do kytek ne, ale vám žehná kněz, že budete tady hodně dlouho, Helenko. Budu tady strašit hodně dlouho, jo? No, ano, ano. No, ale s tou láskou, nevím, vy jste mi tam říkala, že mi tam jde nějaký nový chlap. Ano, jde vám tam... Ale já jsem hodně šťastně vdaná. No. A já doufám, že i můj manžel je No, šťastně je to vženatý. tak, ano. Pokud jste mě nepochopila,
tak je tam váš manžel, ten vztah i ten, co máte okolo sebe, toho manžela. Tak to je vaše láska, prosím. No ale vy jste říkala, že tam jde nový chlap, že mi tam jde. Je to možný, jestli jsem to říkala, ale tam jsem viděla, že tam je ten partner, pokud jste mě rozuměla, Helenko. Já jsem to pochopila tak, že tam jde nový chlap nějaký a to já vůbec nechci. No, já si myslím, že ani nechcete jinýho, že už máte svýho, že jo? No, mám svýho úplně úžasnýho. Ano, ale vy se nemusíte bát, vy tam budete s vaším manželem, Helenko, a tam... No, pokud mu nezakroutím krkem, tak určitě. Budete, nebojte se, Helenko, nebojte se. A to zdraví to mám, to je co, to mám špatný, co tam mám špatný? No, tam máte, Helenko, že vy se léčíte dlouhodobě, ale tam bych řekla, že kněz vám žehná. No, dobře, ale jako s čím já se neléčím teď, tak chci vědět, co mám špatný tam, když se budu léčit. Já tam jsem viděla, že vy máte hodně bolesti klouby a páteř. No to mám velký. Ano. A ty peníze to půjdou odkud? To mám vyhrát ve sportce, nebo? No, já si myslím, že ani nemusíte ve sportce, protože ty peníze bych řekla, že budete mít, třeba můžete od někoho dostat, od manžela, nebo nějaký věci. Tak od manžela dostávám peníze pořád. No, já to chápu, já to říkám takhle, ano? Ano? A ještě mě řekněte, prosím vás, za ten kněz, to znamená co, když tam mám kněze nad sebou? No jo, co znamená, že vám žehná, Helenko. No jo, že mi žehná, ale kněz se ukazuje většinou, když už je to hodně špatný. No, pokud to berete takhle, kdy jste byla v kostele, prosím? Dneska. Vy jste byla v kostele? No vidíte to, tak byste to měla vědět, když kněz se ukáže, tak vám žehná. No, když se kněz ukáže, tak se buď křtí dítě, anebo... No, ale viděla jste to. Podkytky. No, ale viděla jste, v karty se ukázala vám, že kněz tam je a žehná vám. A ještě bych se chtěla zeptat na dceru svoji, půjde to? No to víte, že jo. Mají malý miminko a jak se jim bude dařit? Jí a tomu jejímu partnerovi, no, slavnému. Ještě jednou, já jsem vás špatně rozuměla. No, chtěla bych vědět, jak se bude dařit dcery a jejímu partnerovi slavnému a miminku jejich. Jestli mám být znepokojená, nebo jsem znepokojivá oprávněně nepokojená. No, podívejte se, Helenko. Já bych řekla, že vy, co se týká vaše dcera, tady vidím, že vaše dcera toho manžela má dítě s ním, ano, ale tady... Oni nejsou manželi právě. Já rozumím, ale tady se mi ukazuje, že jsou manžele, ale manžel není tak upřímný jako... Oni nejsou manželé. No manžele tady vidím, jestli nejsou, tak chystejte svatební dar, Helenko. Jo? Vy chystejte pro svého zeťáka, ale vidím tady, že vy ho vládce nemáte. Nemáte ho ráda. Váš budoucí zeťák to bude. Váš zeťák to bude. Ale tady vidím, že ten její budoucí manžel bude věci hodně měnit. Váš bývalý zeťák nebo bude do budoucna zeťák. Bude měnit ženský? Tak jak to dělá teď? No tady vidím, že on hodně bude cestovat. Ale tady bych řekla, že hodně, jak vy říkáte, ty ženský, tak tady bych řekla, vaše dcera bude z toho nešťastná. Ale tady vidím, že mezi nima ten osud... A vy nevykládáte ale karty teďka vůbec, do čeho se díváte? Do karet, prosím. Jo, teď vidím, že nevykládáte karty, ale vůbec. Teď už jste dobrých 10 minut nepoložila žádnou kartu. No jak to, že ne? Tady vidíte, je na stůl.
Jo, ale to jste položila neď na začátku při první. A teď, jak jsem se ptala na toho zeťáka, tak jste nepoložila žádnou kartu. No, prosím vás, pokud takové otázky vám řeknu, teďka jsme se došli tady k vaší dcera, zeťák. Teďka tady se vám ukazovala, ano, a tady bych řekla, že vaše dcera, to bude váš zeťák. No Že, jo. ano. A vy říkáte tady, že nepokládám karty. No mně se zdálo, že vůbec jste nepoložila žádnou kartu. Jakoby. Víte co, Helenko, já vám řeknu jednu otázku. S vaší dcerou ten muž nebude jenom kvůli tomu, jaká jste vy. Asi tak nějak. Ale vaše dcera, dej do cesty tam ještě i nějaký druhý přítel bude mít. Ano, tady se mi ukazuje. A vaše dcera opět bude sama, jenom kvůli vám. Kvůli mě. Ano, protože neustále vy, vaši dceru, už musíte ji nechat žít, protože vy neustále jí říkáte věci takové, které byste neměla, ale vy svoji dceru, Já se do nich nepletu, oni bydlí ode mě. vy vaši dceru, mladá paní Helenko, nechte žít. Pokud vy neustále budete říkat, jaká je její přítel, tak on nikdo s vaší dcerkou nezůstane, ano? Paní, ale oni bydlí hrozně daleko, já se do nich vůbec nepletu. No, já si myslím, že tady, co říkám, ty karty, já si myslím, že vám říkám jasně, já vám říkám jasně, že ten váš budoucí zeťák tady, chystejte věno, dáte mu peníze, tady vidím nějaké věci, které budete pro svého zeťáka, ale tady bych řekla, že vaše dcera s tím mužem nebude mít dobrý život. Proč? Protože to zmetek? Vy to říkáte ano. Jo. No jo, no. A co mám dělat? No, já bych řekla jste to vy, u vás to je zmetek a u mě to je výžírka. No vidíte, no. No a tak potom, ať s něho není, no. Tak co mám udělat, aby s něho nebyl? Paní Helenko, já si myslím, že vy určitý věci už jste to rozhodla sama. A pokud takové věci, jak vidíte na svoji dcerku, tak bych řekla, že určitý věci ona musí na to přijít. No, ale tak chci jí pomoct, no. Já to chápu. Já mám taky děti, ale určitý věci musíte, taky bych řekla, že... No dobrý, tak to už nechme. A ještě mě řekněte, jak je na tím zdravotně můj manžel. Dobře. No, podívejte se, váš manžel je hodně nemocnej. Tady se mi ukazuje v karty. Tady vidím, že váš manžel bude vyšetřen, tady bude chodit neustále po vyšetření. A tady se mi ukazuje, váš manžel bude se léčit. A vy budete za ním, za manželem chodit. A tady se mi ukazuje, máte někoho blízkého k sobě, někdo vás nemá rád. Máte tady hada. Haló, slyšíme se, Helenko? No. Není. No, tak vidíte to, přátelé, je to snadný, akorát tady ta paní nebyla nějak nikdy spokojená. Protože bych řekla, že neustále, to je přesně ono,
Když takoví lidi neustále jsou tady na tady tom světě, bych řekla, že vidějí věci hodně špatný. Ale tady bych řekla, že Helenka hodně věcí si prožívá, když ona říká tyhle věci nebo tamto, ale musí to být vždycky po její. Tady, jak ona říkala, že kněz už tohle, že už ji dává někam jinde, ale pokud je věřící, tak by měla tyhle ty věci znát. Jestli se kněz ukazuje, tak ji žehná. A pokud ona chce, aby její dcera dosáhla dobrýho manžela, tak ona musí především chtít, aby ten život její dcera vedla dobře a ne, aby neustále říkala věci jedno tohle druhý. Já si myslím, že určitý věci vidím a to, co řeknu, tak bych řekla, že to sedí. Ale pokud ona teďka řekla, jaký je na tom její manžel a nedoslechla, tak říkám paní Heleně, že její manžel bude se léčit a bude chodit neustále na vyšetření. Ale vy tam máte někde v blízkosti nějakého člověka, dávejte si na něho pozor, protože tam máte nějakého velkého špatného. Máte tam hada někde blízko, který vás může ušknout. Tak vám přeju hodně štěstí. Tak přátelé, vidíte to, že i paní Helena se rozhodla zavolat, ale myslím, že nemusí být naštvaná. Já ji rozumím, proč je naštvaná, protože je nasraná na toho chlapa, na svého budoucího zeťáka. Ale já si myslím, že i ona byla mladá. I ona byla mladá, ale i ona odešla od svých rodičů, ale taky si ji nedala říct. Ale každý se musí ponaučit s chybama. Každý se musí naučit s chybama, jenže tady ta osoba nikdy nemá klid. Čím víc taková má, tak nemá pokoj. Takoví lidi takhle přesně neustále dělají věci tak a tak. Jdou i za těmi věcma, které chtějí. Ale přátelé, dejme hlas dalšímu. Dejme hlas dalšímu a já si myslím, že ty věci už tady bych řekla, jsem řekla dost a myslím, že aj další dá svůj hlas. Tak nenechte mě čekat a můžeme opět začínat. Tak přátelé, máme pořád volnou linku 906 70 22 22. Tak opět slyšíme telefon. Tak prosím přátelé, co vás čeká, nemine, jsem tady pro vás. Tady bych řekla, že určitý věci chcete znát. Tady bych řekla, že karty dělám hodně let. Pokud ta paní teďka, co zavolala, jestli jsem udělala karty, viděla, že nedávám karty na stůl, viděla hodně, bych řekla, více. Mohla se ještě zajímat, mohla držet ještě při telefonu. Pokud chtěla víc, tak ať se se mnou potom po ukončení, Helenko, se můžete se mnou spojit. Můžete se se mnou spojit po ukončení. Moc vás prosím, pokud budete chtít. A můžeme si to všechno říct, jaký máte věci takové a můžeme úplně jinak se na to podívat. Ale teďka bych dala hlas dalšímu. Prosím. 906 70 22 22. Tak prosím další.
Já to dneska chápu, neustále lidi tady říkají, že věci jsou jako ty muži, berou si ty ženy za peníze a takové věci, já to chápu, protože dneska opravdu jenom ty peníze chtějí a potom takhle ty lidi jsou na tom naštvaný, nadávají, proč si ho vzala, co z toho máš, vyser se na to. Já to chápu, tu ženu, jsem taky máma, ale tady bych řekla, že určitý věci, ona musí na to všechno přijít sama, ale pokud vy neustále budete říkat, vy budete ta horší, věřte mi. Ale tady bych řekla, že určitý věci, všechno má svůj dopad, přátelé. Já si myslím, že každý dneska může se rozhodnout podle svých představ. Ale tady jste teďka, abyste vy volali a všechno přijde, jak to má být. Přátelé, nenechte mě čekat. Můžeme opravdu dělat věci tak, abyste vy byli šťastní. Tak prosím. Minuty nám utíkají, přátelé. Tak si myslím, že pro vás je neustále tady ta linka volná. Tak máme dalšího na telefon, přátelé. Tak, přátelé, co vás trápí, co vás čeká do tady toho měsíce? Jestli to budete mít dobrý u šéfa, všechno přijde, jestli to chcete vědět, jako ta paní Helenka na svoji dceru, na manžela. Chtěla vědět, jestli to bude její manžel zdravý. Tam jsem viděla, že se bude její manžel léčit. Tak přátelé, ptejte se, co vás čeká a nemine. Tak nenechte mě čekat, přátelé, protože opravdu tady jde se do finále. A ráda bych byla, aby opět mi na tady tu linku volali, až po ukončení budu tady, přátelé. Opět bych chtěla, aby jak včera v dnešní po ukončení, opět jsme tady měli hodně hovorů. A chci, aby opět se mnou spojili. Já to chápu, třeba někdo nechce, ale po ukončení opět bych mohli jsme spolupracovat. Nemusí to být přes kameru, ale vidíte to na obrazovkách, to číslo je, anebo budete chtít se spojit operátorem a operátor přepojí přímo mě na vás, přátelé. Tak si myslím, že všechno jde, když se chce. Tak nenechte mě čekat, prosím. A můžeme opět začínat. Můžete se zeptat na cokoliv, jak to bude. Jestli můj syn si veme nějakou, která opět získala bohatství a já to zase nepřežiju. Koho si to on vzal? Tak přátelé, to jsou tady ty běžní lidi, kteří takhle to řešejí, takový život. Ale já si myslím, že každý to chce řešit nějakým způsobem.
ale ne s nervama, přátelé. Protože takoví lidi, kteří na tom hodně tlačejí, tak jsou úplně psychicky na dně. A místo toho nevědějí, co mají dělat, tak šáhnou po alkoholu a hned do sebe nahulákají, aby byli více silní. Ale to bych řekla, že to už je totálně na konci a úplně na nervy jsou takový. A to jsou tady spoustu mezi náma takových choděj, protože takoví lidi, kteří se dopouštějí, jestli si vzal tamten nebo tamten, nebo můj vnuk, si veme tamtu chudou a on je z bohaté rodiny a co si o sobě myslí, ona přišla ze chalupy a on si veme úplně, co na ní kouká a to a to. A takový věci, přátelé, je neustále. A takový lidi v běžném životě to nemůžou vydechat, protože jsou takový lidi hodně, kteří chtějí Nobel do té rodiny. A zrovna ten vnuk nebo ten syn si veme dívku obyčejnou i z chalupy a ona, třeba ta rodina tomu nebudou chtít, aby oni takovýma byli. A zrovna třeba takový věci se stává. A zrovna ten vnuk nebo ta dcera řekne, no, to jsou peníze a takové věci. A v dnešní době nic jiného neslyším, jenom peníze, ale co se týká láska, štěstí, to ne. To ne. Ale tady bych řekla, to už je u mě jenom falešný a takové věci, které opravdu ty lidi jsou neustále, jsou hodně okolo sebe jenom zlí a chtějí, aby jenom ty věci nad nima oni zvítězili. Já si myslím, že takové věci by měli odpustit sami sobě, protože takoví, kteří neustále toho napověděli a už v tom životě, tak by mohli trošku uzavřít se a nechat tím mladším, ať udělají si život, jak chtějí. Ale neříkám to jenom tak, ale říkám to všem. Všem, přátelé. Tak já si myslím tady, že teďka vy můžete zavolat na tady tu linku a říct věci, které chcete. Můžeme se na tady ty karty podívat, taky bych řekla, že určitý věci nemusíte se bát, protože tady jsem o to, abyste vy mi kladli otázku na cokoliv, prosím. A kdo bude další, prosím? No, tak se nemusíte bát, přátelé. Ještě pár minut tady budeme a potom po vysílání můžete se se mnou opět napojit na lince budem, přátelé. Říkám, opět opakuju, operátor se mnou spojí a budeme opět v kontaktu. Kdo bude chtít, přátelé, můžeme se i na takové věci podívat. Pokud nechcete hovořit více, tak můžete jenom říct, co vám je, jaký věci a můžete položit telefon. Přátelé. Tak přátelé, linka je pořád volná. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Ještě
Ještě jednou Helena. Těší mě, Helenko. Já jsem se chtěla ještě zeptat, na to jsem zapomněla. Máme jet na dovolenou a já se tam bojím, nelíbí se mi to. Mám tam jet nebo ne? Moment. Na dovolenou. Vy se bojíte. Vy se nebojíte. Bojím. Ale ženská, nepovídejte, já vám úplně vás vidím. No máme jet do Egyptu a mě se tam nechce, já se No, bojím. pustu Jisa, no, vy se bojíte. No povídejte, čeho se bojíte, Helenko? No tak všeho možného. Tak No teď je tam podívejte všelaký- se, jaký máte karty. Helenko, vy se bojíte sama ze svýho stínu. Jo. Ano, A tak protože... tam se dějou takový hrozný věci a manžel tam furt chce jet. No, tak poslouchejte, Helenko. Máte tady cesta, tam je. Ano, tam je cesta. Tady vidím, že peníze, budete si s manželem hezky chodit, bavit se, potřebuje váš manžel povzbudit, Helenko. A to já ho ráda povzbudím, ale bojím se jet zrovna tam. No, já bych řekla, nebojte se. Nebojte se, akorát vy se bojíte od něčeho jiného. O čeho? Tady bych řekla, máte, bych řekla, u sebe strach, Helenko, protože tady vidím vaši kartu. Tady vidím vás a tady vidím váš stín. Vy se bojíte, holka moje. No bojím, no. Bojíte se, ano, vy se bojíte, ale tady bych řekla, že ten Egypt, jak vy chcete jet na dovolenou, ano, tak máte tady kněze a ten kněz, to je vaše ochrana, prosím. To je vaše ochrana a vy se nemusíte bát, protože tady máte... A Slyšíte? tak toho kněze už jsem měla tam, kde si předtím. No, ale vidíte to, Helenko? Opět máte tady kněze, protože Šinela, tu tady vidíte ten kněz. Vám opravdu jde do cesty. Takže mám jet? No já bych řekla, máte moje schválení, Helenko, jeďte. A tady bych řekla, že váš manžel bude i šťastný. No to bude, no, to já vím, že bude. Já když tam pojedu, tak jenom kvůli němu. No jo, no určitě kvůli němu. A manžel bych to potřeboval, protože tady bych řekla, že už se na to těší. No, těší, no. Těší, aby vás obejmul. No, tak toho mě objímá doma. To na to No, nemusí já jezdit tady do bych Egypta. řekla, že úplně tam ta láska začne. Jo? Ano. Ta láska tam začne, Helenko. Jo? Ano, vy jste hezká žena. Jak to víte? No já to... Vy jste sympatická. A moc, Helenko, jděte do toho, ženská. No a nemám tam jet radši s kamarádkou? Prosím vás, a co s kamarádkou? A co s manželem? Nevím. Prosím vás, kamarádka. S kamarádku si užiju celý rok, ale s manželem... Kdy se dostanu s manželem? No právě, že s manželem jsem celý rok. No prosím vás, a co má být, když manžel potřebuje s máma? A co s kamarádkou budu dělat? To si lehnu do písku s ní? A nebo jak by to dopadlo, kdybych jela s manželem a vzala bych sebou tu kamarádku? Ježíš Mariona, tak ať si lehnete všechny tři spolu. Tak se na to podíváme. Ježíš Maria, vy jste ženská. No říkám, že nemá pokoj ta ženská. Tak chcete kamarádku. Je. Tak tohleto holka není dobrý. Není? Není holka, Helenko, dobrý. Manžel bude nešťastný. Bude se s váma tam, bude všechno dělat, nebude mít klid a bude vidět ta kamarádka, že víc je s váma
a on manžel bude mrzutej a Jo. on bude nadávat. A tak to já se na to vykašlu na kamarádku. Holka, tady jeď s manželem, hezky Jo. pusinku mu dáš, hezky se na tebe pohladí tě, rádně, jsi kuď ženy, ne? No to jsem. No, tak kurňa, co se bojíš? Jsem takový kus jak vy skoro. No, však já to vidím, kurňa, holka, tak ho chytneš manžela a se neboj, tak jdeme spolu. A tady pořádně manžel se na tebe těší a ty kamarádku. Tak to Prosím nebyl dobrý vás. nápad. To je špatná volba tohleto. No a ještě mě řekněte, jak to dopadne s mým zdravím. No dobře, to tvoje zdraví. Musím... Napojte se potom po ukončení, tak potom si můžeme domluvit nějaké věci. Jo? Ano, Helenko. Zdraví. No, podívej se. No, prosím. Jak dopadne to zdraví? No. Helenko, vy musíte především na sebe trošku zamířit se, protože vy jste ďábel v těle. Jo? Ano, vy jste ďábel v těle, holka. No tak jsem taková divočejší, No, já to říkám furt. Ale vy, až přijedete, tak dejte si pauzu a jděte, aby vám dali váš odvodní lékař. Lékař, ať vám dá nějaký rehabilitace na záda a ty věci, co máte bolestivý. A máte tam třetí obratl, máte bolestivý záda. No strašně, no. Holka. Já mám plotinky vyhřezlý spíš. Ano. Ale to není holka sranda. A Protože... mám artrózu velkou, vysokou. vidíš? A co si na to dáváte? Na to už nic nepomůže, jedině operace. No, operace. Já si myslím, že dneska každý občan má sami vykloubený kolena, samá artróza, sami kosti praskání. To už ta všeobecná pojišťovna je takový peněz. A sami umělí klouby, dneska už ty klouby ani nemají. Co za mnou jezdí ty klienti, když přijdou za mnou a sednou si, tak si říkám, že to jsou už pomalu jak A vy mimozenšťany. jste jako i léčitel? Prosím? Vy jako vedete i léčitelství nějaký, provozujete? No, já mám svoji metodu, jak léčím a opravdu jako mám jako spoustu klientů, kteří jsou spokojení. No tak to já bych chtěla zkusit taky. No tak říkám. No, víte co, zavolejte mi po ukončení. Dobře, já zavolám. Moje jméno znáte, Jolanda, to vidíte, a No. můj kód je 704. Dobře. No, včera jsem měla tady spoustu hovorů. No a odkud vy jste, když bych za váma chtěla jet? Odkud já jsem? No, to si řekneme všechno soukromně. Dobře. Tak, no Helenko, moc vám děkuju. A věříte, že jsem vás čekala, že vy se mi zavoláte opět a jsem úplně na vás myslela. Tak přátelé, uvidíme se zítra a hezkou noc. A nebojte se, jsem tady pro vás. Ahoj.